Venku začalo mrznout a my každý ráno musíme škrabat okna u aut, což není úplně dobrá povinnost, no nicméně se musíme i pořádně zateplit. Takže vítejte u našeho dalšího dílu Shopaholky a my se jdeme podívat na nějaký ochlupení. Zde, jak seš na tom ty s kožichama? Tak jeden doma vlastním a mám ho ráda jako na nějaký určitý příležitosti, je teda takovej víc jako gala, takže ho nenosím úplně na všední dny, jako na to, co se třeba teď budeme koukat, ale mám. No. A ty? Tak taky samozřejmě vlastním, jak teda s pravou kožešinu, tak umělou kožešinu. A líbí se mi, jak z každý ženy to dokáže udělat dámu. Ten koži. Určitě. Hrozně to zvedne, je to opravdu jako taková známka luxusu a skvěle to hře. No a my se podíváme teda, jak jsem narazila už na nějaký jakoby ty všednější věci. Možná jakoby začneme tadyhle s zimníma bundama, který mají třeba jenom doplněk, ten kožíšek. Ta mě třeba zaujala strašně, protože tmavě modrá barva teďko je taky hodně moderní. Není to černé, je to pořád něco zajímavějšího. A vlastně ten vzor té kohoutí stopy, ale jenom tak jako digitálně znázorněné, je fajn, protože se hodí ke spoustě věcem. Zvýraznění pasu pásečkem, tvoje oblíbené. takže ta se mě třeba líbí osobně moc, tahle. Mě třeba hrozně zaujala tahle žlutá, protože ta barva je, to je přesně taková ta hořčicová, jak jsme o ní mluvili jo. v předchozích dílech, že letí. Takže já jsem třeba spíš, pravda. Co se týče zimních bund, pro jednobarevnou, než se vzorama. A pestřejší nebo jako jednodušší a taková ta klasika, co se hodí ke všemu? No, je pravda, že většinu zimních bund tak mám takovou tu klasiku. Černá, šedá, to, co se hodí ke každému outfitu. Ale nicméně třeba tahle žlutá, si myslím, že teda taky jde ke všemu. A bylo by to takový zpestření. No právě, jako mít nějaký kousek takový, který trošku rozsvítí, ten outfit není špatný. Tady se může mrknout, že to má vzorovanou počívku, že to je něčem ještě jako zajímavější, když je to rozepnutý. Hezký. To je liška, ne? Stopro? Tohle bude liška a tohle si myslím, že to bude mývalovec. Netuším teda, ale zřejmě teda myslím, jako to asi nějak zabarvujou, ne? Ty konce, že to asi takhle není, myslím, ne? To je přirozený. Ne, já si myslím, že to barví. Barví. Já si myslím, že to barví. No a tady můžete vidět, že zimní bundy se dělají i v kombinaci kůže s kožešinou. Jo, že nemusí být vložený textil s kožešinou. A což si myslím, že je teda taky super, protože ta kůže určitě bude krásně hřát, protože nepropouští ten chlad, že? To určitě, tam bych akorát docela ráda zmínila, tam strašně záleží na tom typu a propracování střihu a tak, protože za mě, z mýho oboru, z mýho pohledu, to už je na mě hodně jakoby pro starší dámy. Působí to na mě, aby to ty holky potom třeba, když bych měla doporučit třeba mladším holkám, tak prostě pro starší super, prostě to tam není co řešit. Pro mladší holky by to určitě chtělo potom si dávat pozor trošku na to řešení toho těla, aby to nebylo usedlý. Prostě. Já to takhle vnímám, ale právě i s tím kožiškem, že většinou ty bohatší jsou fakt opravdu pro ty dámy a takový ty jemnější právě pro holky. Jo. Co se týče vestiček, teď to byla hodně trendy záležitost ve spoustě provedení, co se týče prošívání, vrstvení, druhů, dílek, prostě ty vesty opravdu teď byly hodně moderní. Ale seženete toho hodně, protože tohle třeba taky super záležitost, roláček. Taky zajímavý. S rukávama. To je super. Pod to jenom nějaký triku, jo. To zahřeje. Takže i kombinace pleteniny, vidíte, že tady je opravdu velký výběr ze všeho něco. Ten kratší by mi nevadil. Když k tomu bude člověk jednoduše oblečený, tak by mi to nevadilo asi. Tak a to je důležitá věc. Určitě ke kožešinám jednoduše se oblíct. Jo, jako čím méně, tím víc. Určitě. To doplní tím kožešinám. Já mám naprosto jako tady jasnou volbu, což je zase koženka, kožich, ale má to jednu vychytávku tady na rukávek, se to dá odepnout. Že vlastně z toho může být jenom vestička, je tady vlastně zip, takže si rukávy sundají a je z toho jenom vestička.
Každopádně, kdybyste nechtěli investovat vyloženě do bundy s kožichem, protože to je drahá záležitost, pohybuje se ta cena průměrně kolem 10 tisíc, samozřejmě narazíte i na cenu 20 tisíc a výš, tak můžete investovat do takové šály a dát si to právě přes bundu. Ono to krásně celý ten outfit osvěží, můžete tady vlastně i takhle protáhnout, jak vy potřebujete, nastavit si to a prostě to rozhodně zvedne ten outfit. Nebo se prodávají i vyloženě jakoby límce samostatný, vyloženě jakoby na kabáty, že vlastně si můžete někde koupit normální tkaný kabát, tweedovej, jakýkoliv, flaušovej a přesto to oživit tímhle. Mm-hmm. Nemusí to být vždycky jakoby za každou cenu z jelenice, z kůže, z něčeho takového. Že to není úplně cenově dostupný, s tím naprosto souhlasím, není to pro každýho, ale na druhou stranu si myslím, že se vyplatí investovat a mít doma jeden kožíšek. Určitě, jako, ať je to jako kožich celokožešinovej, anebo teda aspoň z kůže s nějakou kombinací, je v tom opravdu teplo, to prostě, co si budeme povídat, je v tom prostě to zahřeje. Takže na zimu určitě by mohl být jeden. A mít nějakou univerzální barvu, kterou pak můžete právě hodit buď přes šaty, anebo prostě přes ten zim. Jo, určitě. Takže tohle zase tady vidíme, tady je to teda hodně prošívaný, to už je taky extravagantnější. Zase tady vidíme tu kohoutí stopu, to je opravdu moderní a asi vždycky bude. To jen tak asi nevyjde z mody. Ale tohle je moc zajímavý, to se mi líbí. Jo. Jo, i ty knoflíčky potažený vlastně kůží, je to taky zajímavý. A pak mi tady teda ještě zaujala tahle bunda a to už teda si myslím, že klidně bych si řekla jakoby od 30 vejš a buď teda paní to ještě rozsvítí a omladí a je to teda super. Takže když se budete řídit našima radama, tak 100% v zimě nezmrznete. A příští dvou díle se podíváme na Vánoce, který se neúprosně blíží, na tipy na dárky a probereme si Vánoce jako takové. Takže se mějte krásně a my se budeme těšit u dalšího dílu Shopaholky. Ahoj. Mějte se, ahoj.